Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu na mobilne.cz. Dneska se podíváme na nový telefon s řady New Chocolate od LG. Konkrétně je to telefon BL40. A je to tahle extra široká čokoláda. Nejdřív se podíváme, co najdeme v balení. Takže je to klasický USB kabel s micro USB portem na konci. Tak to univerzální nabíječka, která se napojuje na ten USB kabel. Manuál. CDčko. Tady jsou špuntová sluchátka bílá s 3,5 mm jack konektorem. A to je všechno. A takhle vypadá samotný telefon. Jak vidíte, je opravdu velice široký a úzký, takže to vypadá hodně nezvykle. Konkrétně má na výšku 128 mm a na šířku pouze 51. Je příjemně tenký, má na hloubku pouze 11 mm. Celý ten telefon je z lesklého plastu. Vepředu vidíte velký dotykový displej, který má 4 palce na holopříčku a rozlišení pěkných 800 na šířku a 345 bodů na výšku. Celý dotykový, v podstatě vepředu nic jiného není, kromě toho displeje, nahoře akorát samozřejmě reproduktorek a kamerka pro videohovory. Ve spodu je takováto červená ploška s mikrofonem, na pravé straně takto pěkně designově vystouplá spoušť fotoaparátu, a tady kolebkové tlačítko pro regulaci hlasitosti. Na horní straně potom máme vypínací tlačítko a zamykací tlačítko a 3,5 mm jack konektor pro připojení libovolných sluchátek. Na levé straně potom tady nahoře pod krytkou kouto vysouvací se skrývá micro USB konektor. Ten slouží pro veškeré drátové spojení, tady napájení i spojení s počítačem. Tady nad ním to teďka asi moc neuvidíte, ale hned vedle té krytky je taková diodka, která svítí například při nabíjení. A pod tou krytkou ještě tady níže je tlačítko, kterým se podržením dostanete do hudebního přehrávače. To je všechno, jinak ten design toho telefonu je opravdu čistý. Vzadu ještě se podíváme na objektiv fotoaparátu. Ten tady má 5 megapixelů, autofokus i přesvětlovací diodu. Zadní krytce od ní má takto odsunutím, s tím, že pod ním se tady skrývá SIM karta a paměťová karta microSD. Pokud bych to měl nějak zhodnotit, ten vzhled toho telefonu, tak je to opravdu nezvyklý, těžce stylový telefon, ke kterému samozřejmě patří lesklé povrchy, takže je to hned zašpiněné, ale opravdu ta šířka je opravdu enormní, až si myslím, že to je trochu na škodu, protože ten displej je tím pádem hodně vysoký, když ho ovládáte na výšku, a v podstatě já třeba mám ještě docela velkou ruku, ale lidi s menší rukou musí mít velké problémy ovládat celý telefon. Co se týče prostředí telefonu, to je klasické dotykové prostředí od LG S-Class. Tak to začínáme odemknutím displeje. Máme tady k dispozici 4 obrazovky. První obrazovka s widgety, které si můžeme přizpůsobit. Další obrazovka s kontakty. Třetí obrazovka s oblíbenými záložkami z prohlížeče. A poslední obrazovka s rychlými volbami do jednotlivých aplikací. Tak jak je to známe u ostatních LG telefonů. Klasicky tato S-Class kostka, která podle mě nemá žádný význam, ale je tam. Potom tady je všude přítomné takové to multitaskingové tlačítko, které vám ukáže všechny spuštěné aplikace, můžete je zavírat, mezi nimi přecházet. Toto menu je taky stejné. Když telefon otočíme na šířku, tak se samozřejmě tomu ve většině nabídek přizpůsobuje displej, tudíž to základní menu tady máme vidět opět celé. Ten širokouhlý displej
se velice nabízí například k přehrávání šedokouhlých videí, takže si nějaké ukážeme, podíváme se do galerie médií. A tady bys měli mít připravený šedokouhlý trailer. Vidíte opravdu to, ten poměr stran toho videa pasuje přesně na displej toho telefonu, tak v poměru, tak jak to můžete vidět v kině například. Na to sledování filmu to může být opravdu zajímavý telefon. Jinak pro procházení galerií tady máte takové 3D prostředí pěkné. U obrázku samozřejmě máte klasický multitouchová gesta pro zvětšování, s kterým přišel iPhone jako první. To dneska nemůže chybět v žádném telefonu. Co se týče rychlosti odezev toho systému, není to opravdu nic bravurního, občas ten telefon na něco čeká, vy musíte čekat také. Podíváme se ještě do internetové prohlížeče. Například se podíváme, jak vypadá naše stránka úvodní, když se připojíme na Wi-Fi síť. Tak už jsem načítal úvodní stránku mobilnetu. Jak vidíte, to renderování opravdu není bezchybné, tak jak by mělo odpovídat s klasickým stolním prohlížečům. Ani ty reakce toho prohlížeče nejsou opravdu moc rychlé při tom scrollování. Jinak klasicky opět můžete využívat tyto multidoteková gesta nebo klasicky poklepání. Stránky samozřejmě můžete prohlížet v režimu na výšku. Tady je taková zajímavost, že při otočení toho displeje se vám vždycky zazoomuje automaticky na nějakou část obsahem nebo na tu část, ve které si ten prohlížeč myslí, že nějaký obsah je, což může být docela praktické, pokud to funguje. Co vám ještě ukážu, jsou například taková to zajímavá rychlá gesta na té úvodní odemykací obrazovce. Například, tak to napíšeme M-ko. A telefon nás rovnou přivede do zpráv neboli messages. Zkusíme například C-čko jako kontakty. Otevřou se nám kontakty. A to je z dnešního audiovizuálního pohledu na novou čokoládu od LG BL40 všechno. Více se dozvíte jako vždycky v psané recenzi, kterou pro vás připravuje Michal Maliarov. A těším se na viděnou u dalšího videa.